Dobrý den všem divákům na OTTV.cz. Máme tady druhou advent neděli, což znamená, že teď v 10 hodin tu na vás čeká na YouTube další adventní speciál a také to znamená to, že už zapálíme dneska večer druhou adventní svíčku. A dnes si ukážeme, jak jsem vám sliboval v minulém díle, jak si postavíme mini auto z Lega. Hodně jsem se inspiroval tím autobusem, co jsme dělali minule. Jo, spousta věcí je na tom podobná. Jenom je to prostě upravené celé. A zmenšené samozřejmě, když je to auto. Takže opět to mám rozložené, už to asi znáte. Jo. Ještě si to teda rozložíme samozřejmě. Rozložíme si to hezky. Tak, teď to máme rozložené úplně. Takže, co budeme, takže budeme potřebovat tohle. A teď, to už jste možná viděli, jestli jste se dívali, na tu minulou adventní neděli, na ten autobus, na ten minibus, tak víte, že budeme potřebovat zase podvozek. Podvozek, takhle, délka 1, 2, 3, 4 puntíky, šířka 4 puntíky, 4 puntíky, jo, takový čtverec to bude. Zase dvě vrstvy těchto z těch plochých kostek, kdyby to zaostřilo. Byl bych rád. No, tady ano, takhle to vidíte. A k tomu podvozku, co k němu bych ještě dodal, asi bych dodal, že už je to asi všechno z podvozku. A teď bych netradičně začal tady takhle z boku. To otočíme. A takhle dozadu si sem dáme, tohle to jsou dvě klasické o délce dva caplíky. A tady na výšku jsou takovéhle jakože ozdobné, jo, takovéhle dva ozdobné, dvě ozdobné kulaté kostičky, jedno caplíkové, ale jako není to nutné, pokud to neseženete. Samozřejmě, zase jak říkám, fantazii se mezi nekladou, dáme si to semka, no, a vedle toho si takhle dáme. No, jdeme na druhý bok, sem si dáme takhle zase ty dveře, ty samé, jo, takhle se dají otevírat a je to to samé jako okno, takže pokud máte někde, tady to zrovna na tomhle nemám, ale jo, že to jako místo okénčí si to můžete dát tyhle ty vrátka a máte to jako dveře. Jo, je to krásně otvírací, což je super a jo, takže to bychom měli boky. Teď ze předu to bude trošku složitější. Poněvadž my si sem přidáme dvou vrstvou, takhle o délce 1, 2, 3, 4, o délce 4 puntíky, takhle si krásně prdnem. Takhle se krásně tak. Protože ona nám tam teď nedrží, ale bude nám tam držet, až to spojíme střechou. Ne, pardon, tohle patří dozadu, jo? Tady je přední část, jo? Tady, jak je to okno, tak takhle jako bude blíž přední část. A když si sem dáme, už teda mám, tady si můžeme udělat rozborku větší, ty přední části. A tady vepředu, tak tady je zase ta dvouvrstva, to je do toho podvozku. A potom tady zase... Jo, tyhle ty bežové, ale je to jedno kostičkové. Vidíš, že jsou takhle, že jsou čtyři vedle sebe, můžeš vidět. Je vidět, tak. A tady takhle okno je užší než u toho autobusu. Ten autobus měl takhle velký. Ostří člověče, ostří. No proto. A tenhle, tak ten to má takhle zúžené a okolo toho, tak to jsou vlastně
dvě, jedno caplíkové, jedno puntíkové na sobě. Ty úplně nejmenší. Takže si to semka položíme. Zatím, až jestli vám to tady nedrží, tak si z toho nic nedělejte, protože ani mě to nedrží. A zatím ovšem. A teď to uděláme ještě zezadu, samozřejmě zase fantazii, to se prostě meze nekladou. To si to dáme zase to samé zezadu, taky takhle. Jo, zase si zvolte nějaký barvy, aby to nějak prostě vypadalo. Takhle dozadu můžete dát třeba tohle zajímavé okno, to vypadá dobře. Tak. A dozadu dáme ještě senka, to bych tam asi dal. Teda ani to tam možná být nemusí, ale pro takovej lepší pocit. Lepší pocit, jo. Si to tady můžete dát. Tady to máme takhle zezadu, samozřejmě zase okna, jo, barvy, i ty světla, to je na vás. Já jsem tady třeba zvolil tyto kulaté. Teď jdem dělat střechu. Na střechu budeme potřebovat, ano, teď to hezky ostří, dvě tyto šedivé. Tady si dáme samozřejmě na vršku, nesmí chybět klimatizace. Tak. A teď to završíme tady spoilerem dozadu. Nezlob. Neposedo, tyjo. Neposedo. Hej, neužděj mi. Nezlobivý autíčko. No. Tak. No vidíte, to s tím legem, to je někdy boj, fakt. Poté, co si dáte na vršek tenhle spoiler, máte hotovo. Loučím se s vámi. Doufám, že se vám tohle video líbilo. A už nám tady chybí jenom dva adventní speciály. Už to nebude Lego, od Lega si odpočineme. Samozřejmě zase můžete posílat. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. A zase za týden v 10. Mějte se.